Tak asi začnem. Díky, že se vydrželi na poslední přednášku. Já vím, že to bylo poměrně dlouhý dneska. Moje jméno je Martin Čmelík, jsem šéfredaktorem serveru securityportal.cz a spoluorganizátorem téhle konference. Budu se zde primárně zaobírat DoS útoky, které jsou v současné době hodně populární téma. Především za posledních pár týdnů. Určitě jste, já nevím, jestli má cenu vysvětlovat, co to DoS útoky jsou. Ono to v průběhu té prezentace pochopíte, si myslím, dostatečně dobře. Většinou, co najdete na internetu, tak to jenom jakoby popisují, jak vznikají a že je potřeba pořádně plánovat, takové ty manažerské jakoby povídačky, ale když už jakoby pokud budete hledat nějakou dokumentaci, jak mitigovat ty útoky, čili jak jim je zamezit, tak už je to poměrně horší. Tak jsem se snažil jakoby sepsat do jedné prezentace takové ty well-known útoky, ochranu proti nim na konkrétních zařízeních, jako je Juniper, Checkpoint, BigIP a podobně. A doufám, že takhle, mám, jako, jsou dvě špatné zprávy. Ta první je, že o tomhle by se dalo debatovat celý víkend a stejně bych to nepopsal úplně všechno. Takže cílem je jakoby popsat drtivou většinu a spíš jakoby vám dát do vínku pochopit, jak jako na to, jak to mitigovat, ale stejně budete muset ve své vlastní společnosti mít per device a jakoby pochopit, jak tomu zamezit a teda. A ještě ke všemu, nechme to být. Tuhle dobu, určitě všichni víte, že byly DoS útoky na zpravodajské servery, Seznam, banky a podobně. Mě by zajímalo, kdo si myslíte, že to bylo správně, že někdo zautočil na tyhle organizace? Můžete zvednout ruku? Aha. Takže kdo si myslíte, že je to špatně? Většina. Výborně. Já se přikláním k těm lidem, kteří si myslí, že je to dobře, protože, a to je jedna z věcí, proč jako by mám rád Anonymous, i když s některými věci jako nesouhlasím úplně vyloženě, ale že jako by to konečně ukázalo, že král je nahý, že mohli jste mít naivní dojem, že bezpečnosti jsou proti tomuhle typu útoku zabezpečené, konkrétně třeba u bank bychom to zrovna jako čekali dost. Navíc, že třeba Česká spořitelna, myslím, tak tý přestaly fungovat i platební terminály, což mi přijde jako úplná zhovadilost, že prostě stejnou linkou, kde vedou platební transakce, tak na ní mají web nebo na stejných systémech. To je úplný nesmysl, jo. A u toho Seznamu tam to bylo věc špatného designu, ale to můžeme vynechat. A právě konečně spoustě lidem to otevřelo oči, že nějaký DoS existuje, objevilo se to i na Nově, že jo, takže už to všichni vědí. A že asi je to jako problém. Jo. Už jako lidi samozřejmě neví o stovkách dalších útoků, které jsou mnohem větší problém, ale když je to jako takový buzzword, tak si o tom něco málo řekneme. Já se musím omluvit předem, já jsem na tu prezentaci neměl moc času, já jsem si ji ani sám neskusil, neměl jsem čas na nějaký krásný grafický efekty a podobně, jako měli hoši z Hackerspaceu. Takže kdybych se občas vracel jakoby dozadu k něčemu, na co jsem si vzpomněl až v tu chvíli, tak se omlouvám předem. Tak, co to ten DoS je? DoS ve výsledku je, ať už je jakýkoliv, vyčerpání CPU resursů, kdy prostě je tam třeba nějaká operace na tom systému, která je prostě využívá hodně toho procesorového času, takže při dostatečném množství dotazů za vteřinu prostě to úplně jakoby vyhulí ten procesor na 100% a přestane odpovídat. Memory, to hodně souvisí buď s počtem spojení, nebo s alokací paměti dané aplikace, která běží na tom serveru, případně potom MySQL a tak. IO operations,
To může být kombinace toho, co jsem říkal, plus toho taky může být, že ten nárůst trafiku nezvládají síťové karty. Prostě toho trafiku je tam tolik, že už to nestíhají queueovat a prostě dropují ty pakety, takže to taky může zapříčinit buď slowness nebo nepřístupnost toho webu. Ukážeme si, jak se tomu dá zamezit. Disk space, to je především logy. Ve chvíli, kdy na vás je veden nějaký větší dost útok, tak je dost možné, že logovací mechanismus zaplní celý ten disk. Už nemůže zapisovat další transakční data, takže tak jako tak ta aplikace přestane odpovídat. A network bandwidth, to je jednoduchá matematika. Když máte připojení do internetu třeba 2 gigabitové, jde na vás 30 gigabitový, 300 gigabitový útok, tak prostě je jasné, že se tam ty vaši zákazníci nedostanou. Pak jsou to různé hardwareové nebo softwareové limity definované uživatelem, nebo které jsou přímo napevno v té aplikaci, což je spíš jako špatná identifikace těch rizik. A za některých okolností může dojít i k permanent DOS, kdy už ta aplikace ani nenaběhne. Může to být, že třeba na dálku přepíšete firmware routeru, on se odporoučí a už prostě ani nenaběhne. Dobrá, půjdeme dál. Motivace těch útoků. Jedna z prvních může být finanční zisk, nebo řekněme motivace finanční, kdy můžete vést DOS útok třeba proti konkurenci, tím ji znevýhodnit, především když třeba vedete internetový obchod, tak týden nedostupnosti internetového obchodu pro něj může být úplná smrt, případně jenom jakoby DOS útok vedený na nějakou reklamu, kterou rozjíždí konkurence, a za určitých okolností může i nedostupnost vašeho webu, vašich služeb zapříčinit i pokles akcí. Self-realization social credit, to je, jak to říct, když jednotlivec chce prostě ukázat svým kamarádům, že na to má, tak prostě to udělá, nebo když si to chce jenom dokázat sebe, že je toho schopný, tak prostě spustí DOS útok. Odplata, to asi tam není co dodat. Politicky motivované útoky a demonstrace, to je přesně to, co dělá Anonymous, že prostě útočí na vládní a stranické systémy a způsobuje nedostupnost těch služeb. Kyberterorismus, v rámci něho se útočí na kritické prvky státu, třeba nějakou infrastrukturu nebo v elektrárny a prostě něco, co je prostě kritické pro chod státu. Potom tady prodej antidos řešení. Nenechte se mýlit. Hodně často, mám to z několika firem, se stává, že vám přijde nabídka na antidos produkt, řeknete, že ho nepotřebujete, a týden na to a jste pod DOS útokem. A tohle jako není výjimka, to mám, já vím minimálně o 5 firmách, kde se tohle to stalo. Takže nemůžu na někoho ukazovat, nemusí to tak být, že, ale jak mi to moc nesedí. A skrytí sekundárního útoku. Je jasný, že když člověk třeba ví o nějaké vulnerabilitě na daném systému, kterou by chtěl využít, ale bojí se, nebo ví jistě, že administrátoři by se to dozvěděli, tak prostě spustí DOS útok, tím má zajištěno, že celé IT oddělení bude lítat všude možně a nějaké malenké spojení na SSHčku, kde má routa někdo, je prostě v tu chvíli nebude vůbec zajímat. A možná, že se to už z logu ani prostě nedozvědí, že tam někdo takovej byl. Další ještě možnost je například některé IP senzory, které běží v inline režimu, mají thresholdy, že pokud jsou vytížené, to je definovatelné třeba na 90% CPU, tak než aby prostě omezovali ten trafik nebo znepřístupnili ty služby za ním, tak se vypnou. Takže když vím, že na druhé straně u zákazníka za tím IPSkem je zranitelný systém, ale já to nemohu využít, protože je mezi na té cestě intrusion prevention systém, tak spustím DOS útok, vytížení IPSka stoupne nad daný limit a pak už můžu normálně provést ten útok, využít ten exploit.
faktory napomáhající dosútokům, zranitelné systémy. Čili převážně dosútoky způsobí nabourané stanice z Windows, které jsou členy botnetu. Tam je nejenom takhle, z větší části samozřejmě dnešní dosudoky jsou vedené z botnetu. Může to ale samozřejmě být i špatné filtrování na webhostingu, že jo? Protože webhosting je jich spousta freehostingů a levných VPS serverů. Pokud oni nějak neřeší bezpečnost, tak vy si tam prostě hodíte PHP bota, Python bota, cokoliv, přihlásí se do IRC sítě a už může prostě útočit, kam mu řeknete. Obrovská výhoda tohohle toho je, že třeba když máte 8 megabitové připojení od O2 na ADSLku, tak upload je nějaký 512 a to je jenom v hodně náhodných situacích, takže prostě ten gain, nebo ta šířka toho pásma, kterou můžete využít na tom webhostingu, je tisícnásobná, než co můžete využít z jednoho počítače na tom ADSLku. A je to taky poměrně jednodušší. Spoofing, samozřejmě úkol číslo jedna při mitigování aktuálně probíhajícího dosútoku je zjistit, kdo je útočník. A rozlišit útočníky od normálních zákazníků, který potřebují vaši službu využívat. Spoofingem, které můžete... Co je to spoofing? Prostě... Podvrhnutí IP adresy. Jak je to možný? Freeway handshake, jak všichni víme, je SYN, SYNAK, AK. Jde o to, že... proč... Raz, dva, tři. Proč by... Takhle. Spoofing má jednu nevýhodu, že vy nemůžete ustavit spojení. Proč nemůžete ustavit spojení? Protože... Pošlete SYN paket, SYNAK odejde většinou na tu adresu, na kterou útočíte, pokud je to reflection nebo amplification útok. A vy už nemůžete poslat jakoby další paket s tím acknowledgementem, protože neznáte sekvenční číslo. Sekvenční číslo je právě to gro toho všeho, že pokud je ten algoritmus pro generování náhodných čísel dostatečný, tak vy prostě neodhadnete, jaký response máte poslat v tom acknowledge paketu, aby souvisel, aby byl spojen s tím daným spojením. Jo? Některé systémy, dřív hodně, hlavně Windows, nebo nějaké síťové tiskárny, tohle, tu randomizaci toho sekvenčního čísla neměly nějak úplně úžasnou, takže za určitých okolností jste mohli třeba injectnout spojení, třeba do telnetové sessiony jste mohl vložit své vlastní příkazy a tak podobně. Ale v dnešní době, pokud vynecháme nějaké čínské routery, už to snad jako není ani moc možný. Každopádně zkuste si to nmapem s parametrem V. Tam je sequence number prediction, nebo něco taková hodnota. A ta vám říká, jak moc náhodné jsou ty sekvenční čísla. Takže existence reflektorů a amplifikátorů. To je problém, protože nejvíc se samozřejmě zneužívají DNS servery. Kdy vy pošlete jeden spoofnutý malinký UDP paket s dotazem třeba na obrovský TXT záznam nebo ENI záznam a jako adresu toho, kdo se ptal, dáte adresu serveru, na který chcete útočit. Takže spousta malinkých spojení o malé velikosti vygeneruje velké množství velkých dat, které se budou hrnout na ten server. A pokud máte nějaký menší botnet, kdy můžete těch spojení udělat tisíce, tak prostě daný cílový server bude zahlcený a je to. Já tam myslím ještě někde v obrázek, k tomu se dostaneme. Má tam někde obrázek pro jednodušší vysvětlení. Data randomization. Tím se myslí, že vy za určitých okolností dokážete, když probíhá dosútok, tak třeba má určitý jakoby, pattern, který můžete použít pro zablokování veškerých takových klientů, který splňují ten pattern. Může to být, že třeba, že oni přistupují na nanou URL
a jako hodnota toho, co jako hodnota nějakého parametru je prostě pořád tohleto ID, třeba číslo nebo textová hodnota a podobně. Takže vy nastavíte kdekoliv na těch systémech předtím, že pokud ten klient poslal tohleto, zahoď to. Tím to můžete mitigovat. Problém je, že pokud se ty data randomizují, tím se myslí, že i browser je pokaždé jiný, postnutá data jsou pokaždé jiná, všechno prostě není možné vygenerovat ten pattern, tak je hodně složité rozpoznat, kdo je ten útočník a kdo je normální klient. Částečně se dá řešit rate limitingem, ale to není úplně ideální. Nicméně vysvětlíme si, nebo ukážeme si, jak jde i tohle rozpoznat později, až budeme mluvit o load balancerech. Chyby v aplikacích, to je jasné, když prostě daná aplikace má nějakou funkci, typicky na fóru je to třeba vyhledávání, tak to je docela dost jakoby vytěžující, nebo vytěžuje to hodně databázový server. Takže prostě když se budete ptát tisíckrát za vteřinu, tak daný MySQL třeba server bude vytížen na 100% a i ostatním klientům už nebudou dostávat odpovědi na regulérní dotazy. Takže tohle se třeba taky řeší rate limitingem, třeba nejznámější PHP BB, tak tam má nějaký limit, že můžete udělat vyhledávání třeba 5x za minutu nebo něco takového. Dalším problémem může být, že aplikace je třeba náchylná na SQL injection, tím pádem můžete spustit třeba nějakou funkci, která zase zatíží hodně ten server a těch příkladů může být hrozně moc, třeba dokonce na nějaké security, řekněme workshopu, kdysi dávno jsem slyšel, že je bezpečnější, když se přihlásíte do aplikace, tak vzít to jméno, heslo, udělat hash. A že je mnohem bezpečnější, když ho uděláte 100x. A jsem říkal, no, tak to je super blbost. Takže 100x to docela jako vytíží ten systém, takže tím spíš dokážu prostě jenom přes login form zahltit ten server. Low bandwidth, to je to, co jsem říkal, že prostě když máte pomalejší připojení, než jak je na vás veden útok, tak prostě daná linka je zahlcená, moc tím neuděláte. Zase v průběhu prezentace nastíním pár metod, jak to jde řešit. A nedostatečnost plánování, testování, monitorování, risk managementu, to je docela. To je prostě to, že si nikdo ideálně chytrý, asi ne nějaký manažer, protože to by měl dělat někdo technicky zdatný manažer, tomu jako stejně nikdy nebude moc rozumět, tomu je to jedno. Musíte potřebuje jenom odfajfkovat, že máte dost protection. Prostě musíte dobře plánovat to, co naplánujete, implementovat to, co naimplementuje, otestovat. Prostě zkuste si zadosovat potom ty systémy, zkuste to z nějakého VPS, který si pronajmete třeba na měsíc. Identifikujte všechna ta rizika v aplikacích a tak a musíte je ochránit. Tady co jsem dělal s kolegou, seznam, já vím, že není vidět, nebojte se, já se k tomu dostanu. Seznam dost útoků, nejsou to úplně všechny, ale jsou takové ty most known nebo archivní, které je důležité zmínit. Útoků podle síťových vrstev. Proč podle síťových vrstev? Protože vy, když se budete snažit mitigovat DOS útoky na zařízení, které pracuje jenom na třetí vrstvě, tak asi nemá smysl na něm řešit tu aplikační. Jo? Takže je to pro vás zjednodušení, že si můžete vzít tu mapku, říct si, tohle zařízení pracuje na téhle vrstvě, takže ten zbytek mě nezajímá, musím ochránit proti těm útokům pod tím. Tak, já tady nebudu popisovat všechny, protože je budem popisovat v té prezentaci. Co bych možná mohl zmínit, ta fyzická. Fyzickou se myslí, že prostě někdo přijde k tomu routeru hraničnímu a rozmlátí ho, jo? Nebo prostě jenom vypojí kabel, odstřihne kabel, cokoliv. Takže je potřeba, je to pořád dost, pořád je prostě ten daný server nebo služba prostě nedostupná. Takže prostě řešit tu fyzickou bezpečnost, jo? Jestli tam spousta třeba firem nebo datacenter má super zabezpečení, všichni musí splňovat nějaké podmínky, nějaké certifikace na FM200 a blablabla, ale stejně tam každá druhá uklízečka má přístup, protože tam bude šurovat, že jo, takže jako musíte myslet i na tohle, že prostě někdo neautorizovaný se může dostat do toho datacentra a může něco udělat s těmi zařízeními. RPS spoofing,
Tam jde o to, že třeba někdo by se mohl dostat na zařízení, které je na cestě k vaší službě, spoofovat MAC adresu gateway a tím jakoby znemožnit ten trafik, aby se dostal dál. Jo? Takže prostě bude to obdoba null routu, že prostě ten trafik půjde do nikam, bude zahazovaný a je to zase ten samý problém, je to prostě dost útok. Tak a ty ostatní, o tom si budeme povídat dál. Tady jsou application a presentation layer útoky. Ty jsou na mitigování upřímně teda... čekat, jak jsem říkal, na něco jsem zapomněl. ARP spoofing. To jde mitigovat několik způsobů. Většina z nich je k ničemu. Co je asi nejlepší, pokud používáte Cisco, v ostatní společnosti to bude mít taky, budou tomu akorát jinak říkat, je kombinace IP source guardu s DHCP snoopingem, kdy, nevím, jestli to má co mu vysvětlovat, ale... A ještě si to pletu. Ne, pojedem dál. Ale je to tak. IP source guard, najděte si to. Ono to ještě trošku souvisí s IP spoofingem, jo, takže možná, já nevím, jestli v té prezentaci to ještě někde mám, ale každopádně na portálu, mě to měsíc dozadu, mám článek, kde to popisuju, kdyby to někoho zajímalo. Tak, permanent DOS, to je to, co jsem říkal, že už to zařízení je prostě i po rebootu nebo po ukončení DOS útoku nedostupné. Rudy a Slowrys jsou hodně podobné. Slowrys používá headry, Rudy používá posty. Je to o tom, spousta lidí si to plete. Slowrys, dám jako příklad ten lepší, využívá toho, že vytusne jakoby connection limit na daném serveru, kdy on pošle díky HTTP 1.1, takhle, ještě za začátku dobře, HTTP 1.0 a HTTP 1.1. Největší výhody HTTP 1.1 je keep alive connection a headery. Tím pádem můžete mít na jedné IP adrese několik webových serverů, protože může vložit header host a říct, chci tenhle ten server. Takže ten Slowrys používá to, že se připojí, řekne, že třeba chce tohohle hosta a podobně a čeká, než vyprší timeout. Je to třeba, bývá to 120-300 vteřin a pak spustí ten útok, kdy nastaví svůj timeout o vteřinu dřív, než je ten serverův a prostě naváže spojení a teď tam prostě ono je nedokončené, pošle ten host header a server pořád čeká, než pošle prázdnou řádku a on o minus jedna vteřina, než je timeout, pošle další header, nějaký X, který je podle RFC, to může být cokoliv, to je, může být aplikační header. A zase potom, když dojde, by mělo zase dojít k timeoutu, je zase pošle ten header. Což to znamená, že má pořád otevřená spojení, jenom pro sebe, a postupem času si usurpuje úplně všechny spojení, které jsou většinou nějaký connection limit, na Apache třeba, max connections a podobně. A bude mít navázané spojení na úplně všechny volné sloty a ostatní klienti už se tam nedostanou. Jo? Výhodou toho, nebo nebezpečím tohoto útoku je hlavně to, že to dokážete udělat z jednoho počítače. Je to strašně málo trafiku a jeden počítač může položit poměrně výkonný webový server, když je špatně navržený. Co tam máme dál? DNS a DNS amplification, o tom budu mluvit. DHCP IP pool depletion, to je jasný, budu se furt dotazovat DHCP serveru o IP adresu, pořád budu měnit MAC adresu a dojde mu pool, ostatní klienti už se nepřipojí do sítě. To není DOS na webové stránky, ale je to DOS na lokální síť, kdy prostě ostatní klienti, nebo můžou to být klienti, třeba nějaká Wi-Fi kavárna, se nedostanou do dané sítě. Redos a Land. Popojedem. Tady je zmíněn ten reflection a amplification útok, který to jednoduše vysvětluje. U toho
Reflection útok je, že pošlete spoofovaný paket, kdy sourcem je server, na který chcete útočit někomu, nějakému serveru na internetu, na jeho běžící službu, takže třeba na port 80, že chcete navázat spojení. Takže pošlete to na ten server, on to odešle na ten server, na který se má útočit, a řekne mu, pošle mu synák a řekne, jo, můžeš se připojit. A samozřejmě on, protože to nenavazoval to spojení, tak ten paket zahodí. Jo, bere ho jako drop a nijak se mu nevěnuje. Jenomže ten server má nastavený timeout pro retransmise těch acknowledgementů, takže pošle zase synák. Jo, po nějaké určité době 30 vteřin, 60 vteřin, to záleží na tom systému. A tohle to dělá většinou 3x až třeba i 20x, a tím pádem jeden váš paket ve výsledku je potom několik paketů na ten daný server. Když tohle to uděláte na spoustu serverů na internetu, tak to vygeneruje spoustu paketů. On je to spíš jako už i quantity amplification, ale on se ten reflection přestává používat, ten pojem. No. A amplification se rozděluje na quantity a size, kde je to právě to, o čem mluvím. Quantity amplification je to, o čem jsem mluvil. A size amplification je to typicky z DNS servery. Jak jsem říkal, že pošlete malý UDP paket a on odešle na ten server, který se utočí obrovskou odpověď. Takže zase stačí relativně málo trafiku, který se mnohonásobně znásobí k tomu serveru, na který utočíme. Tak, v rámci identifikace rizik musíte opravdu jít úplně po každém zařízení, které má co dočinění s připojením až k vašim backend serverům. Takže typicky máte nějaký hraniční router, musíte zjistit, co dělá, jestli funguje jenom na L2 vrstvě, L3 vrstvě, podle toho mitigovat ty daná rizika. Externí firewall, ten už může mít třeba, může natovat, může mít tam určitou funkci, třeba už je intrusion prevention systému, na to taky pozor. Ten intrusion prevention systém je hodně náchylný na velký počet spojení, protože musí dělat deep inspection těch paketů a to je procesorově náročné. Load balancery, za kterými máte DNS servery, VPN, reverse proxy. Load balancery většinou už fungují jako aplikační proxy, takže i tam musíte dávat pozor, jak by mohlo dojít k útokům. A musíte jít úplně po všem. Musíte se na to jako podívat jako hodně s nadhledem, že třeba typicky některé případy jsou přehlížené. Třeba ten company router loguje na syslog někde ve vnitřní síti. Nějaký centrální. V případě dos útoku, kdy tam bude prostě stovky tisíc spojení za vteřinu, může ten syslog server zahltit, dojde mu prostě místo, takže už ani zpětně nedohledáte pořádně, o jaké spojení šlo, protože došlo místo na disku ještě dřív, než byl ukončen ten útok. Jo? A nejenom, jak jsem mluvil o těch DNS serverech, kde je možné využívat ty amplification útoky, může někdo zkoušet DOS útoky na vaše mailové servery. Může třeba například, co je hodně přehlížené, dělat útoky na OCSP server, pokud máte svoji vlastní certifikační autoritu. Tak když klient jde na váš server z HTTPS, zeptá se, většinou Chrome to nedělá, OCSP serveru, jestli ten certifikát, který dostal, je opravdu validní a čeká na odpověď, a do té doby, než dostane odpověď, tak nenačítá zbytek stránky. Takže pokud provedete útok na OCSP server, což může být třeba jenom jeden server nevýkonný, protože on zase tolik toho výkonu nepotřebuje, v rámci útoku dokážete ho hodně jakoby vytížit, tak zbytek klientů, i když jakoby služby běží, se nepřipojí, protože prostě nedostali OCSP response. Jo? To se dá třeba řešit zrovna na těch load balancerech OCSP s tuplingem, ale to už zase asi trošku vybočuju. Takže to je jenom tak, no, že je potřeba fakt jako projít celou tu síť, každý zařízení, každý server, každou aplikaci a zjistit, jaká jsou tam rizika útoku a omezit je. Tak, tady říkám to, o čem jsem mluvil tak nějak předtím. Prosím.
Přesně tak. Že si máte vzít tu mapku, projít si tu vrstvu, na které funguje to zřízení, mitigovat ty útoky a u aplikací identifikovat time, nebo časové a resource consuming funkce a dělat stres, fuzz testing a source code analysis, což je vlastně analýza zdrojového kódu, kdy existuje spousta i komerčních, hodně drahých analyzátorů, ale zase vám třeba řeknou, že tady je potenciální problém SQL injection, tady máš XSS, tady máš CSRF, podívej se na to a i to může hodně pomoct. A samozřejmě, jak jsem říkal, po tom, co uděláte takový to první kolo, no to je takový ongoing proces té mitigace, tak si zkusit sám zadosovat tu vlastní síť. Jo? Jsem udal pár příkladů THCC se Soldos, o tom budu ještě mluvit, takže to můžeme přeskočit. Tak, teď se dostáváme k bodu, kdy vám ukážu konkrétní příklady na konkrétních zařízeních. U toho Juniperu budu mluvit jenom o zařízeních, které běží na netscreenech, nebo ScreenOS, protože příkazy na Janos by se mi do té prezentace nevešly. Ty jsou tak třikrát delší a třikrát víc řádek. To je šílený, to mě co dělat. První máte citaci ze strany Juniperu, že mají prostě nějakou základní ochranu proti DOS útokům, port skinům, floodům a tak dále. Malicious URL, to nás ani nezajímá. Tak, a první je Source and Destination Based Session Limits, kde vlastně můžete omezit počet spojení ze sourceové IP adresy nebo z destination IP adresy. Čili je to prostě forma rate limitingu, že a musíte znát tu svoji aplikaci, tu svoji síť, musíte vidět, jaká je ta správná hodnota. Jo? Já jsem tady uvedl 4000 na destination IP based, ale může to být moc pro nějakou jinou síť a hrozně málo pro úplně jinou. Jo? Takže ideálně si spustíte TCP dump na nějaký, jestli máte peak hours prostě přes den, zjistíte si, jak to asi tak roste, klesá a kdy a sami to musíte naimplementovat. Ty destination based limity tady ještě uvádím, že se můžou hodit i k těm amplification útokům, kdy právě omezujete ty odpovědi těch DNS serverů na ty servery, na které se útočí. A source based jsou samozřejmě na omezení proti vycucnutí session tabulky. Ale k tomu ještě budeme mluvit. Aggressive aging, to je, máte určité timeouty na sessiony, na HTTP, TCP spojení, UDP a td. Může to být téměř na cokoliv. Aggressive aging je, že nastavíte hodnoty, kdy jakoby je ten systém pod nějakým velkým vytížením a abyste mu ulehčili, tak snížíte tyto hodnoty na to, na kolik chcete. Jo? Takže on třeba drží, myslím, že tam má 5 minut, ano, HTTP spojení drží v tabulce 5 minut, což je relativně dost, teda zbytečně. A když se vám začne naplňovat ta session tabulka, tak se spustí aggressive aging, kdy on začne odmazávat ty nejstarší spojení z tabulky a tím ulehčovat, takže nové příchozí spojení se mohou navázat a on je bude mít vedené. Tady v tom příkladu, já tam uvádím, nebo já, že ta hodnota Early Timeout 4, že já jsem to čet v PDF-ku Juniperu přímo, jo? Mně to přijde jako úplná pitomost, teda zrovna tohleto, že prý jedna je jako jednotka, která obsahuje 10 vteřin. A maximum je 100, jo, 100 nebo 10? 10, takže jo, maximum, co můžete snížit, ten timeout per těch, je 100 vteřin, jo, takže z těch 5 minut můžete uřízt jenom 100 vteřin. To mi přijde jako úplně k ničemu a jako spíš si myslím, že fakt jako měli v tom dokumentu chybu, ale jako byl několikrát revidován. Takže jestli mají pravdu, tak je to teda pěkná ptákovina. Spíš bych uvítal, že by tam bylo, že to early time bylo 4, kdyby to byl jakoby
podíl, jo? Že čtyřikrát se vydělí ten timeout, který je pro to daný typ spojení. To by dávalo mnohem větší smysl. CPU protection is blacklisting, to se tak. To je funkce Juniperu, kde vy můžete definovat blacklisty až 30, pokud znáte ten source útoku. A udělat jakoby prostě drop rule jakoby na tom zařízení s tím, že když přijde spojení z celé té sítě, tak už se nějak neprocesuje, někam se neloguje, nepředává se mezi ty další procesy toho firewallu, ale prostě se i hned, prostě, jak přijde interface, zahodí. Takže to nevytěžuje nějak, nebo podstatně míň ten firewall a může to ochránit proti tomu, aby byl vytížený tak, že by služba byla nedostupná. Neměl jsem to. Jo. Tak, potom můžete prioritizovat, říkají tomu critical traffic, což se hodně hodí, když je na vás veden dosutok, aby byste právě třeba chtěli přidat do toho blacklistu nějakou sourceovou síť, která na vás útočí, tak v tu chvíli, když bude vytížen, tak se na ně nedostanete, takže nemůžete prostě se připojit třeba na SSHčko, nastavit ten blacklist, nebo přes NSM-ko, což je centrální management Juniperu. Takže, tímhle s tím nastavením vy specifikujete, že ten critical traffic, což je samozřejmě i management traffic, bude mít vyšší prioritu a spíš se zahodí ten provozní traffic. Takže se na ten server vždycky dostanete, firewall, a můžete udělat určité modifikace. Takže to se určitě hodí zapnout. SYN-ACK proxy flood, to se hodí příkladem nejvíc u Telnetu. Když máte nějakou službu, která má určitý počet slotů, které, kdyby klient se zkusil, se připojil, pak si nevšímal toho spojení, dostane sice login prompt od té telnetové sessiony, ale bude ho ignorovat, udělá nové spojení, tak může zahltit nebo využít všechny ty volné sloty. Typicky na Cisku těch telnetů můžete mít, myslím, maximálně 15 a většinou se to omezuje. A tohle s tou ochranou vlastně zamezíte tomu, že je to jakoby source-based session limiting, zamezíte, aby někdo mohl využít všechny volné sloty. SYN-flood protection. SYN-flood. To je to, co bylo právě vedené na té zpravodajské servery banky a Seznam a teda a teda. Tady je obdoba, oni tomu, každý výrobce tomu říká jinak, asi nejlíp mi zní SYN-proxy. A já nevím, jestli vidíte dobře ten, asi jo, ten obrázek. Nalevo máte útočníka, který posílá velké množství SYN paketů na server za ním. A teď ten první pod tou zařízením, jak je SYN attack threshold, tak to je, že po určitém počtu spojení, si můžete nadefinovat třeba 20 000, on detekuje, že asi se jedná o flood. Takže začne proxyovat ty requesty. Co to znamená? Že klient pošle SYN, respektive útočník pošle SYN, ale firewall to nepřepošle na ten server, aby ho ochránil, ale SYN-ak pošle on sám. A dokud nedostane acknowledge, tak to prostě vůbec nepošle na ten další server. Takže to poměrně efektivně ochrání ten server za ním, než se mu teda vyplní ta tabulka. A pak tam nastavujete alarm thresholdy, kdy už jako to když třeba už máte z 80% vyplněnou tabulku, kde vedete tyhle si spojené spojení, které už byly, ke kterým přišel acknowledge paket a ke kterým ne, tak se pošle alarm, kde se můžete už to nějak víc řešit a pak je tam potom, když to reachne maximum limit, tak už to nepřijímá další nový spojení, bohužel ani od z regulárních uživatelů. Tak, tady máme, jak se nastavuje. Tím prvním příkazem ho spustíte, nastavujete ten attack threshold. Tady teda říkám, že po tisíci spojeních, které nejsou navázané, ale jsou v half open stateu, už detekuji, že se nejspíš jedná o flood. Potom alarm threshold je 2000, to znamená, že 3001. pokus o spojení, nebo ten záznam v tabulce,
vyignoruje alarm, přijde mi e-mail nebo SNMP trap, to už je jedno. Source threshold je limit, kdy z jedné IP adresy, kolik může být těch half open spojení z jedné IP adresy a destination, to už dá rozum, to je zase na destination IP adresy. Tak, pak tam můžete nastavit právě ten timeout, to je něco jako ten aggressive aging, že on je tam normálně drží po určitou dobu, vy ten počet můžete snížit, že prostě nebude tam starší spojení jak 5 vteřin, takže se bude pěkně čistit ta queue a pak definujete velikost té queue. To zase záleží na tom, jaký máte trafik, kolik toho trafiku máte na své vlastní síti. Ideálně udělejte si span port někdy před tím firewallem, házejte to na box vedle, kde bude běžet Wireshark nebo TCP dump, udělejte si statistiky, případně to rovnou můžete brát přes SNMP z toho zařízení. Single keys, to je mnohem lepší ochrana proti těm synfladům. Je to to první, co byste měli zapnout proti synfladům. Syncookies. Synflad jako takový dělá problém v tom, že vycucne jakoby paměť toho serveru. On musí víc ty statisíce a statisíce spojení, dojde mu paměť a už není schopen obsluhovat další. Syncookies to řeší tak, že přijde syn, oni vygeneruje se cookie, která se pošle tomu klientovi v podobě synak paketu. Ta cookie obsahuje source IP adresu, destination IP adresu a porty, MS size a nějakou kryptofunkcí prostě udělá hash, který pošle tomu klientovi. A to spojení jako takové se úplně vyhodí z paměti. Jo? Má ho, prostě nikde ho nemá vedený, takže prostě i miliony a miliony half open spojení nijak nevyděžují ten server. A regulární klient odpoví acknowledge paketem, což je jakoby hodnota toho sekvenčního čísla plus 1. A on už si dokáže potom dohledat, o jaké šlo spojení a naváže ho. Ještě tady mám zmínku, že na high-end zařízeních to dělá celý tenhle proces ještě application specific chip, takže je tam opravdu minimální režie. A zase, jak to zapnout na Juniperu a definování attack thresholdu. Syncookie. A myslím, že jsem to zmiňoval na tom... No, jo, jsem to měl říct tomu předtím, tomu synproxy. Cisco tomu říká embryonic connection a synproxy je to je na OpenBSD. Kdyby vás to zajímalo. ICMP a UDP flat. To je v podstatě to samé, strašná spousta ICMP nebo UDP paketů. Zase tady máme příklad, kdy to budeme rate limitovat na nějakou rozumnou hodnotu. Nastavíme thresholdy a prostě zbytek paketů bude zahozen. Land attack, to je když pošlete paket, kdy sourcem i destinationem je ten server váš, takže on jakoby se snaží navázovat spojení sám na sebe. V dnešní době už to není moc viditelné, bylo to spíš dřív na Windows systémech. A tady mám ještě jen pro zajímavost, ne protože by jsou právě taky jeden z pár z těch starých útoků, ale je dobré zmínit, hodně často se vyskytují ping of death, jenomže překročíte RFC hodnotu velikosti, možné velikosti ICMP paketu. Některá zařízení, když prostě přijala takovýto paket, tak buď se vytížila na 100%, anebo úplně se restartovala nebo něco takového. Teardrop attack je útok na reassemblování fragmentovaných paketů, kdy vy vlastně, když posíláte nějaká data, která se musí rozjet na více paketů, tak posíláte v tom také údaj, jaký je offset, jak je velký ten paket a kolik jich bude následovat. Takže pošlete, když to zjednoduším, pošlete paket. Tady máš paket, který má od 0 po 600 bytů, pošlu jich ještě 3, řekne OK, přijel jsem, pak pošlete druhý paket, řekne mu, tenhle od 500 po 1000, jo? Když předtím měl 0 a 600. A najednou ten systém se zblázní a taky. Buď krešne, anebo bude vytížený na 100%.
ale v dnešní době už to není moc známý. A Winnuke, to je NetBIOS paket s Urgent paketem a to způsobilo, se hodně často používalo, to způsobilo Blue Screen of Death, ale snad už takový systémy nikde neběží. Checkpoint DoS Mitigation. Checkpoint, ačkoliv ho mám, ani nevím proč, mnohem radši než Juniper. Tak oni jsou, to je taková firmička, která je hodně vyčuraná v tomhle tom, protože oni dokážou mitigovat všechny ty DoS útoky, ale ne na jakoby firewallu, levelu. Musíte si koupit jejich IPS modul a tam už to zaklikat. To jsem ani neudělal print screen, to je opravdu jenom, že zakliknete a on už to řeší sám. Takže spíš jsem tady chtěl ukázat naopak, jak zvýšit mnohonásobně performance toho boxu, protože by default to není nějak slavný. To už jsem si ověřil v praxi několikrát. Jsou tam aplikovatelné stejné improvementy jako na Linuxu, který mám pod checkpointem, k tomu se vrátíme, protože ve výsledku je to Linux, podle mě nějaký ořezaný Red Hat, nic jiného. SecureXL je akcelerace trafiku, kde on dokáže offloadovat spoustu věcí, které můžou zatěžovat CPU a podobně na dedikovaný hardware nebo ASIC chipy. CoreXL je, to je šikovná věc. Vy když máte firewall, který má třeba víc jader, tak by default ten první paket procesuje jeden proces, který se kouká do té rule, jestli ho může nebo nemůže povolit. Cože? Doprč? To jsme tak v půlce. Jak jsem říkal, jsem neměl čas se to připravit, takže nevím. Urychlíme to. CoreXL, tam jde teda o to, že on využije všechny ty jádra, on nakopíruje kernel, ve kterém běží proces, který kontroluje ty příchozí, nebo prochází tu rulebase a dělá ještě další věci, takže on si rozdělí ten trafik, ty spojení na počet kórů, které má. Vždycky je to minus jedna, protože pak ten poslední dělá nějakou režii a to je jedno. Sim Affinity, to je, že rozdělíte jírkové přerušení síťových karet taky per CPU, takže tím pádem dokáže systém zvládnout mnohem větší nával dat. Global Connection Limit, to není, no je vlastně, by default je nastavený jenom na 25 000, což je očividně hrozně málo, takže to si jenom, abyste věděli, že musíte navýšit. Tak, a že IPS senzor, že většina se řeší IPSkem, kdy to opravdu jenom zakliknete. Zase na druhou stranu checkpoint toho IPSku má hrozně intuitivní, je to strašně jednoduchý tam něco nastavit a no, nemáme čas. DDoS Protector, to je upcoming, to je appliance dělaná jenom na mitigování těch DDoS útoků. Je to měli all in one. Já nevím, kdo z vás, jestli někdo jedete na konferenci checkpointu, která je za dva dny v Barceloně, tak tam by o tom měli hodně mluvit. Když se mě tam viděli, tak můžeme zajít na pivko. Popojedem. SecureXL. Jak jsem říkal, akcelerace spojení. Nemá moc cenu to teda vysvětlovat, se něco přečtete. Tady můžete vidět, že jsem si vypsal na jednom z firewallů, kolik spojení akcelerujeme, 99%. To si myslím, že je hodně super. Jsou tam určitá pravidla, kdy on nedokáže akcelerovat ty pravidla. Kdy nedokáže akcelerovat určitá spojení, takže ty musíte dodržet a pak prostě do policy budete mít dělanou tak, že on dokáže akcelerovat většinu. CoreXL, jak jsem říkal, rozkopíruje jádro a proces, který prochází rulebase mezi všechny kóry, takže jak tady můžete vidět, server má nějakých těch 68 000 spojení, a tady vidíte CPU a kolik handluje spojení. Jo, takže se to takhle pěkně rozdělí a dokáže potom zvládnout mnohonásobně víc spojení. Sim Affinity, jak jsem říkal, rozdělení IRQ přerušení a zpracování těch paketů per core. Ukážeme si dál. Tady jenom, že když si píšete top, pak dáte jedničku, abyste to měli per core. A vidíte, že ty červený, to jsou nejvíc utilizovaný, to jsou soft interrupty, to jsou právě ty interrupty z NIC karty. A vidíte, že CPU 6 a 7 je nejvíc vytížený. Když se vrátíme, CPU 6 je X5 na 1,
a CPU 7 je X2.2. Jo, tak jenom uvěříte, že tyhle si karty opravdu, nebo ty nejvíc vytížený, že jsou na různých jádrech a že nemáte třeba dvě karty na jednom, které jsou hodně využívány. Tady je maximum concurrent connections. Prostě to navište. Linux DOS mitigation. Tam to už projedeme rychle. Tady prostě, jako je, stejně jako se dělá ten aggressive aging, nebo prostě je to spíš tohle, spíš jako tuning, takhle by to mělo být. Tyhle ty hodnoty jsou otestované na hodně vytížených serverech, takže si myslím, že se toho nemusíte bát. Snížíme TCP fan timeouty, keep alive timeouty, window scaling zapneme naopak, TCP sec vypneme, timestamps. Tady zapneme sync cookies. Nastavíme maxin backlog, ten můžete klidně navýšit, já si myslím, že tahle hodnota je relativně dostatečná, ale kdyby i tak jste byli, nebo by byl systém vytížený pod útokem, tak to prostě navýšte. Pak jsou tam nějaký autotuning, to se hodí, že už nemusíte řešit nějaký počet paměti alokovaný per spojení a podobně, prostě zapnete autotuning, je to od verze kernelu 2.6.7 a to další. Zvýšíme rozptyl portu, který může systém používat. Zase tyhle si hodnoty, to je neuvěřitelný Red Hat, Debian, všichni podobně, to mají strašně stáhnutý a vůbec nechápu proč, jo. Furt to mají jakoby ty hodnoty na úrovni, jako kdyby se měli 386 s 512 mega ramkou. Takže prostě musíte si to vytunit sami. Tady buffer size, increase. Je to tady vidět? Jo. Když si vypíšete netsat i, tak schválně zkontrolujte hodnotu RX drop, což znamená, to nastane, když síťová karta začne nestíhat, buď velkým počtem spojení, nebo že systém byl hodně vytížený a přišlo tam trošku víc spojení. Prostě v tu chvíli znamená, RX drop znamená, dropnul jsem, musíš mi to poslat znovu. Jo? A když tohle číslo, tahle hodnota bude hodně narůstat během dne, tak zákazníci posítějí slowness nebo prostě občasní výpadky spojení. První, co můžete udělat a nejlepší, co můžete udělat přes ETH tool, zjistit, jaký jsou maxima toho bufferu, který můžete nastavit a jaký jsou aktuální nastavení. Takže tady vidíte, že můžu nastavit 4096 RX i TX, ty hodnoty se můžou lišit, nemusí být stejný, a já mám aktuálně 256. Takže tím úplně posledním příkazem navýším hodnotu na maximum. Pozor, je to per síťovka a po restartu se to ztratí, takže si to dejte do RC skriptu. DDoS deflate, to je prostě jenom, to je jenom jednoduchý, strašně jednoduchý rate limiting, kdy se spouští ten příkaz, který tam vidíte, a vy si nastavíte, že prostě jak ten skript uvidí, že z nějaký IP adresy jde víc, jak váš threshold spojení, zablokují. Takže a po jakém čase se má zase odblokovat, nebo jestli se má spustit nějaký skript, to je jedno. Apache DOS Mitigation, modul Evasive. Zase definujete prostě, kolik může v jednu chvíli sourceová IP adresa chtít objektů, buď per URL, nebo přes celý server. Můžete tam nastavit blocking periodu, nebo příkaz, který se má spustit během toho. Prošlete si to, ale je to jenom rate limiting, nic jako superovýho. Potom mod security, ten je úžasný, dokáže vás ochránit proti SQL injection, cross-site scripting, CSRF, proti všem možným. Máte tam výčet toho, proti čemu dokáže, no, to je OWASP ruleset, OWASP prostě vyvinul, aby každý nemusel procházet všechny možnosti mod security a často si zmílet, jak to nastavit, tak u vás vyvíjí takový best practices, prostě ruleset, který si naimplementujete, nastavíte, tak tady máte featurey, které můžete používat, úplně dole je odkaz, až, ale stačí Google. F5 je load balancer, jeden z nejznámějších, nejprodávanějších, já ho mám hodně rád. Budu mluvit o Application Security Manageru, což je Web Application Firewall, který dokáže ochránit vaše webové aplikace. Dokáže rozpoznat DOS útok, omezit ho, spoustu jiných věcí, on to má strašně moc, ten ASM modul, jsem na to měl snad 5denní školení, já se ani pořádně nevím, co to dělá. Ale jako
Když budete mít jako hodně kritickou webovou aplikaci, určitě bych šáhnul po F5 ASM modulu a zaplatil si někoho, kdo se o to bude starat, protože tam se dá vyladit opravdu úplně všechno, stejně jako v tom Mod Security. Největší nevýhoda Mod Security je, že on je to jenom blacklisting. On je, jako, je to signature-based web application firewall. ASM oproti tomu má learning mode. Takže vy zapnete Jiřím learning mode, on uvidí, jak vypadá normální chování uživatelů, nastaví hodnoty a to úplně do detailu, třeba i na velikost obrázku, na nějaké URL a podobně. A vy pak tuhle rule base prostě jenom aplikujete do protection modu a už můžete mitigovat všechny ty útoky. Takže je tam málo false pozitiv prostě alertů. Tak, tady máte takovou tu nejvíc common stránku nastavení do protection na Big IP. V rychlosti. Prevention policy, source IP-based clients, site integrated defense, nebo URL, to samý rate limiting. Rate limiting, zase to všichni víme, největší výhoda toho client-side integrated defense je to, že on právě dokáže rozpoznat, jestli je to útok botu, útok aplikace, anebo jestli to opravdu regulární uživatel s prohlížečem. Jak to dělá? Jsou dvě nejpoužívanější možnosti, buď CAPTCHA, není moc dobrá, to všechny otravuje, anebo že tam do odpovědi webového serveru šoupne, injectne svůj vlastní JavaScript a tím zjišťuje, jestli je to opravdu uživatel. Což znamená, že buď jde o nějaký matematický výpočet, nebo o detekci toho, že jezdíte kurzorem po stránce, může to být hodně věcí. Kde to nejde použít, tak tam se spíš zapne CAPTCHA. Takže tím je dobrý, jakoby, že to dokáže odlišit poměrně efektivně ty útoky od nějakých botů nebo aplikací od normálních legitimních uživatelů. Tak, tady to máte popsaný. O kolik přetávám? 9. LTM. LTM to je modul, který, když koupíte F5, máte prostě LTM, Local Traffic Manager. ASM je nadstavba, respektive modul, musíte si ho koupit, dnes zase není úplně levný, ale jsou i dražší. Tady máte takové běžné nastavení, které byste měli vytunit na každém load balanceru. Máte tady zase low a higher watermark, který definuje, to je myslím zrovna CPUčko, výtěžení CPU. Potom hodnotu, při které se má zapnout synček, takže, což znamená syn cookies. Takže syn cookies se zapnou, když je na appliance více než 16384 spojení. A to je ono. Ono se jakoby doporučuje nemít ten syn cookies zapnutý furt, ale jenom při tom možném útoku, ale nemyslím si, že by v tom byl nějaký super nápad. Tady je vysvětlený některé té hodnoty a odkaz na web F5, kde máte podrobně vysvětlený, proč a jak to nastavit, takže to by se vám mohlo hodit. Reflection amplification útok. To neochrání vás, spíš ochráníte to, aby někdo zneužíval vaše DNS servery k útokům. Takže nenastavujte open resolvery, to znamená, že už byste měl zřizovat DNS službu někomu v internetu, když to máte jenom pro vlastní uživatele. Máte odpovídat z internetu jenom na záznamy, pro které je autoritativní. V rámci nedávných těch byla vydána zpráva na CZNICu o DNS RRL, což je zase rate limiting. Máte tam příkaz pro bind, příkaz pro knot. Mě jenom napadlo, proč dělat jenom rate limiting, když každý ten záznam má TTL-ko, jo? Že když se jednou zeptá server, dostane odpověď s TTL-kem hodinu, buď by se měl ptát do té hodiny znova, když to prostě furt má v cache. Já vím, jak jsou určitý případy, jako kdy za A může být pod tou jednou IP adresou za ním celá síť DNS serverů, který se budou moc ptát, ale stejně jako ideální asi by bylo použít jako obě, jo? Jak jako nějakou hodnotu pro to TTL, tak pro to source-based limiting. Ale možná se ho dočkáme. Cloud-based protection, to je, když máte nějakou stránku, e-shop,
a nechcete prostě, nemůžete ani, že protože máte e-shop na nějakém webhostingu nebo na nějakém VPSku malinkým s malou ramkou, tak nemůžete nějak řešit suprově DOS protection. Takže ideální v tomhle případě je koupit si pro nejmoci cloud, který se specializuje na ochranu proti DOS útokům, občas umožňují i ochranu proti těm application-based útokům, jako cross-site scripting, blablabla. A výhodou je, že je to podstatně, ani by se nemohli vlastně nic jiného dělat, pokud máte to na webhostingu, museli si pro něj svoji vlastní infrastrukturu, připojení a tedy. A je to relativně levný, jak teďkom byly hodně ty útoky na spam house a tak, tak jsem si všiml, že Cloudflare, který je jeden z nejznámějších, to hodně natáhnul ty ceny. A musíte brát v potaz pár risků. Ne všechny služby můžou být zabezpečený těmhle službama. Ty služby většinou počítají jenom z HTTP, HTTPS, FTP, možná SSH některý. Ale prostě pokud děláte nějaký, pokud nabízíte streaming videa nebo videokonference a podobně, tak prostě proti tomu vás nedokáže ochránit, to musí řešit potom sami. Pokud chcete HTTPS protection, kterou bych doporučoval, tak tam je problém v tom, že musíte ty šifrovací klíče poslat té firmě, že jo? Protože ten proces šifrování, dešifrování, iniciace, renegociace spojení bude probíhat u nich, ne u vás. Tam je problém toho, že za A, že teda dáte privátní klíč třetí osobě, druhák, že samozřejmě ovneři toho cloudu do těch dat vytí. Jo? Musíte jim prostě hodně věřit, že s tím nic neudělají, ale to je čistě na vás. No. A právě když by se chtěli ochránit tam HTTP a ne HTTPS, tak je nám problém v tom, že můžete být, že může se na vás útočit THC SSL DOS atakem, který vlastně utilizuje buď renegociaci, že prostě dělá spoustu spojení a furt se jenom renegociuje, anebo dělá spoustu nových spojení, jo? Kdy na té straně serveru je ustavení a vymění si těch klíčů, to hybridní šifrování, píše se 15x náročnější než pro toho klienta, takže tímhle dokážete vysusnout ty resursy, pokud nemá nějakou SSL kartu, která nebo application specific nějaký chip, který by to dokázal řešit bez interruptů do systému. A samozřejmě ty cloud služby, já o tom, jo, musíte limitovat přístup na ten web už jenom z těch IP adres toho cloudu, jo, protože jak tady můžete vidět, jak funguje takový cloud. Většinou je to o tom, že třeba mám www.securityportal.cz, chci zabezpečit pomocí, tady je zrovna Incapsula cloud, chci o nich prostě zabezpečit proti DOS útokům a tak podobně. Oni navíc dělají třeba caching, takže rychlejší jakoby dávají ty stránky a tak, to je jedno. Tak já musím vzít tu www.securityportal.cz a nasměrovat to k ním. Většinou to ještě třeba bývá bohužel tak, že vy musíte jejich DNS servery nastavit jako autoritativní, že oni spravují tu vaši DNS zónu. Což je primárně kvůli tomu, že když se ptá někdo z Ameriky, tak tam může být nějaká forma global traffic managementu, že když se ptá někdo z Ameriky, tak mu to dá americký node v datacentru, když se ptá někdo z Francie, tak mu to dá francouzský datacentrum, takže je to mnohem rychlejší, než aby to muselo ten trafik jít přes celý svět, což má logiku. Jo, takže prostě oni mají nějaký své filtry, do toho samozřejmě nevidíte, to je jejich know-how, kde dokážou mitigovat DOS útoky a tedy, a nebo vytvořit signaturu v rámci probíhajícího útoku. Jak jsem říkal, největší známý DOS atak na spam house, 300 gigabitů za vteřinu v píku. Prostě není možný pro nejmoci 300 gigabitovou linku. No, jak pro koho. Ale pro vás asi určitě ne. Takže prostě kolikrát tohle to bývá jako jediná možnost, jak se proti tomu ochránit. Ono zase, přečtěte si ty smluvní podmínky, vy tam třeba můžete, ono vás třeba ochrání jenom proti 20 gigabitům, jo? A cokoliv navíc prostě už buď vám odstaví tu službu nebo něco. Jo? Takže jako na to pozor. A jak jsem říkal, může to udělat i ochranu proti floodingu, SQL injection a td. A nezapomeňte na ty omezení, o kterých jsem mluvil. Další, co můžete udělat, zeptat se providera vašeho, který vám zavedl linku k internetu, jaký on má služby. Třeba už má prostě koupený
nějaký tyhle ty produkty, jenom je přeprodává dál, nebo má speciální dedicated appliance, která to dokáže omezit, a vy prostě mu dáte jenom nějaký fee měsíční nebo roční a on vás do toho, u nás jako dá pod tu ochranu proti těm dosutokům. Případně můžete používat black holing, ale to je zase použitelný jenom v tu chvíli, kdy víte, kde je source, jinak ne. Jak to? Uříznu cíl? Ano. Když bude cíl? Black holing je k tomu, aby vám zachránil sítěvou infrastrukturu tím, že uřízne cíl útoku. To znamená, že... Ano, ale vy nevíte cíl. Jak to? Když to říkám, vy to můžete použít, až když víte, kdo útočí. Ale na koho útočí? No, na... Black holingem odpojím ten toho, na koho jde útok. To znamená, když mám farmu serveru, nejde za serveru, jde útok je tak velký, že by mě to mohlo poškodit sítěvou infrastrukturu, zjistit nerozumnost ostatních. Jo. V tu chvíli na základě BGP komunity pošlu svém dílům. Já vím, promiňte, já to vynechám. Takže už uděláte to sám, přizvodíte tu službu. Ano. No, to je úžasné. Není to poslední šance, jak říkám. Kupte si cloud. To je nejlepší šance. Může ani váš provider nemusí mít 300 gigabitovou linku a to většinou nemá. Jasně, ano, ale proto si pořídím, samozřejmě, proto se téhle si budu propagovat Anycastem. No? Pořád 300 gigabitovou linku, už je nesmysl. No? Jo, nemám kam. 300 giga mě nedají ani evropský peeringový centra. Ale to je pořád jenom o tom, jaký máte finance, že jo? Ne každý si může dovolit prostě mít datacentra všude po světě. Ale my pro Anycastovou propagaci neznamená, že musíme mít adresy. Ne adresy. No jde o to je jedno, dobře. Tak, nakonec, hurá, jenom doporučení na nějaké zařízení. Ty první, to je, jak jsem říkal, ty dedikovaný DDoS, který může mít váš poskytovatel připojení, řekněte mu, jestli komunikujte prostě s ním, můžete, hlavně se domluvte, že bude probíhat na vás nějaký DDoS útok, jak vám může pomoct, jak budete komunikovat, jak vám může pomáhat během toho a tak podobně. Cloud Protection, nejznámější kapsula Cloudflare, ty další jsem našel, ta Imperva vypadá taky docela zajímavě, ale už jsou dražší teda poměrně. A Enterprise řešení, co znamená, že je to vlastně to samé, akorát, že to stojí stokrát tolik, tak ty jsem vám tam vypsal taky. Záleží na tom, každá aplikace nebo síť a podobně specifická. A nezapomeňte, že tyhle jsou jakoby použitelné, pokud to není ta dedikovaná appliance, jenom na útoky vedené z internetu. Ale vy se musíte chránit i proti útokům vevnitř. Ne, jako stává... Většinou, co slýchám, tak drtivá většina útoku je vedená nebo zevnitř. Buď je to konfigurační chyba, nebo je to malware, který prostě zahltí váš interní DNS server, cokoliv. Jo? Takže nesoustředíte se jenom na to, ty cloud-based protectiony dokážou zabezpečit tu externí část. Je to tak, je to ve vašich rukou. A nezapomeňte, že DOS je jako buzzword, ale je to jenom jeden z mnoha útoků, který ani není tak nebezpečný jako ostatní, takže je potřeba se tomu věnovat, rozumět a pochopit. Děkuju. Otázky? To jsem ani nečekal. Proč schvalujete? Protože konečně se někdo začne zajímat o bezpečnost. DLS útok není věc bezpečnosti. No to je. To je prostě té amatéř, ten script kiddies prostě. Ne vždycky. To může zlikvidovat společnost. Ne, konečně někdo začne řešit bezpečnost. Proto to je. Proto se dávají do auta pásy, airbagy a všechno podobného. Protože na to umřelo moc lidí, až někdo umře na dosútok, tak to se začne možná řešit ještě mnohem víc. Další otázky? Jedete na afterparty, že byste si o tom možná ukvěceli na pivu? Dobře, tak. Solonis v útoku říkal, že se jedná o útok na protokol HTTP 1.1, ale podle mě to není útok na protokol, ale je to útok
Ne, já jsem neříkal, ne, na, úplně na začátku jsem říkal, že je to útok na vycucnutí počtu spojení na daném webovém serveru. Ano, ale to je spíš tady útok prostě jako na, jestli to podal s tím, že to je to takový chyba protokolu. Ne, jestli jsem to, když si to někdo pochopil, tak jsem to nemyslel, ne. Ještě ke všemu, SlowRis je možné využít jenom na pár webových serverů. Bohužel teda jeden z nich je Apache, který je nejpoužívanější. A je to jenom špatná implementace handlování toho spojení, utváření toho spojení a držení ho v paměti. Jinak nic víc. V případě, že Apache používá npm worker jako npm modul, no. Protože npm even patří na tomu imunitní principu. No. Jo, ale třeba vtipný je, že Apache security oddělení Apache, tenhle ten typ útoku už byl vysvětlený asi před 6 roky a my jsme na to vyprdli. Až pak prostě Rsnake udělal ten SlowRis skriptík v Pythonu a najednou z toho bylo obrovský hal. Žádné další? Tak vám děkuju.